Dnešní témata. Výměna vlajek na ministerstvu vnitra vyvolala vlnu kritiky i pochval. Protesty rodičů v Hnojníku kvůli jmenování nového ředitele školy. Fotbalista Isaac Moleme z Žižkova bude reprezentovat Ugandu. Slovenský ústavní soud pozastavil zrušení úřadu pro whistleblowery. Španělský premiér varuje před rostoucí chudobou v Evropě. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Evenement van Nederland georganiseerd. Zeelkampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Zeelkampen? Als je de mooiste... Ministr vnitra Lubomír Metnar nechal ve středu sundat ukrajinskou vlajku z budovy ministerstva na Letné. Záhy nahradila vlajka slovenská, a to v souvislosti s návštěvou předsedy slovenského parlamentu Richarda Rašiho. Zatímco aktivisté a někteří politici, například Tomáš Zdechovský, KDU-ČSL, označili tento krok za ostudný či proruský, ministr za své rozhodnutí sklidil i pochvalu. Základní škola v Hnojníku na Frýdecko-Místecku čelí vážným problémům po jmenování nového ředitele. Rodiče si stěžují na chaos ve vyučování, nedostatečnou komunikaci vedení a časté suplování. Kvůli nečinnosti starostky, kterou z nastalé situace viní, svolali na středeční podvečer demonstraci před obecním úřadem. Obránce Isaac Moleme, který nastupuje za rezervní tým Viktorie Žižkov v pražském Přeboru, byl nominován do reprezentace Ugandy na africký pohár národů v Maroku. 33letý hráč vnímal působení v 5. nejvyšší české soutěži jako příležitost probojovat se na šampionát, kde se Uganda střetne s Tuniskem, Tanzanií a Nigérií. Slovenský ústavní soud ve středu pozastavil účinnost zákona, který měl k lednu příštího roku zrušit stávající úřad na ochranu oznamovatelů proti společenské činnosti a nahradit jej novou institucí. Rozhodnutí soudu přivítala opozice, která podala podnět k přezkoumání legislativy minulý týden. Téměř každý 5. obyvatel Evropy je v současnosti ohrožen chudobou a sociálním vyloučením. Španělský premiér Pedro Sánchez v komentáři pro portál Politico zdůraznil, že otázka dostupnosti bydlení v Evropské unii se stala aktuálním a velmi naléhavým problémem. Milovníci bílých Vánoc se letos zřejmě sněhové nadílky nedočkají. Podle meteorologů vystřídá inverzi studené arktické proudění, které přinese výrazné ochlazení, a to zejména v horských oblastech. Přesnější předpověď detailního vývoje počasí si však veřejnost musí ještě počkat. Předseda slovenského parlamentu Richard Raši navštívil Prahu, aby oplatil cestu Tomia Okamury do Bratislavy. Okamura, který usiluje o obnovu nadstandardních vztahů se Slovenskem, se s Rašim setkal poté, co slovenský politik jednal i s dalšími nejvyššími ústavními činiteli. Předchozí Okamurova cesta na Slovensko vyvolala kritiku české opozice kvůli složení jeho delegace. Město Prostějov se potýká s rostoucím počtem poškozených kontejnerů na obnošené šatstvo. Nenechavci se do nádob vlamují násilím, aby vybrali oblečení určené pro charitativní účely. Podle zástupců radnice již útoky jednotlivců i organizovaných skupin přesahují únosnou mez. Muže obviněného z únosu 12letého chlapce na Zlínsku se v emotivním prohlášení obrátila na veřejnost. Reagovala tak na ranní incident před svým domem. Psala své hluboké trápení a požádala lidi, aby se její rodině nemstili, neboť celá situace je pro ně velmi bolestivá. Předeční program hokejové extraligy nabídl atraktivní duely. Pardubice hostili Olomouc v zápase, který je mohl posunout do čela tabulky, zatímco Třinec se utkal s Hradcem Králové. Program doplnil zápas Vítkovic z Plzní. Fanoušci mohli vývoj všech utkání sledovat prostřednictvím online reportáží. Prezident Petr Pavel ve středu telefonicky hovořil s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským. Tématem rozhovoru byla další podpora Ukrajiny a pokrok v jednáních o dosažení důstojného míru. Zelenský poděkoval České republice a jejím občanům za jejich vytrvalou pomoc. V Bratislavě byla ve středu zahájena výstavba nové národní nemocnice s civilně vojenským charakterem. Zařízení, které nabídne 1270 lůžek, představili ministři Kamil Šaško a Robert Kaliňák. Projekt přichází po letech příprav a diskusí o vhodné lokalitě. Sdružení automobilového průmyslu vyjádřilo nesouhlas s návrhy Evropské komise, které mají zmírnit zákaz spalovacích motorů po roce 2035. Podle českých výrobců jsou nová pravidla administrativně příliš náročná a vnášejí do celého sektoru zbytečnou nejistotu. Další vědci ohlásili unikátní objev tisíců dinosauřích stop v lokalitě, kde se budou konat nadcházející zimní olympijské hry. Stáří nálezu se odhaduje na přibližně 210 milionů let. Evropská unie zařadila na sankční seznam 12 osob kvůli podezření z destabilizačních aktivit.
Mezi sankcionovanými je i švýcarský analytik Jacques Baut. Tento krok vyvolal kritiku některých politologů, kteří ji označují za útok na svobodu slova. Venezuelská opoziční politička Maria Corina Machadová se stala globálním symbolem odporu proti režimu Nicoláse Madura. Ačkoliv má podporu veřejnosti, armádní špičky se stále obávají změn, které by její případný nástup k moci přinesl. Situaci v zemi ovlivňuje i nečitelná politika Spojených států. V tradiční anketě Lidových novin zvítězil překlad díla Ztracený ráj od Martina Hilského. Do ankety se zapojilo na 300 osobností veřejného života, včetně politiků a vědců. Druhé místo obsadila Andrea Sedláčková se svou knihou o malířce Toajen s názvem Léta erotická, která detailně mapuje život a tvorbu této významné umělkyně. Významný australský podnikatel českého původu Josef Chromý slaví 95. narozeniny. Chromý proslul v Tasmánii nejdříve jako majitel masospracujícího podniku a později jako úspěšný vinař a developer. Za své celoživotní dílo obdržel řadu prestižních ocenění. Obvodní soud pro Prahu 10 pokračoval v projednávání případu řidiče tramvaje Daniela Bejvla, který čelí obžalobě z napadení ukrajinského páru. Incident se odehrál v únoru na zastávce nádraží Vršovice. U soudu zaznělo, že na řidiče bylo v minulosti podáno několik stížností ze strany cestujících. Ministerstvo spravedlnosti od 17. prosince omezuje přístup do evidence skutečných majitelů firem pro širokou veřejnost. Rozhodnutí vychází z judikatury soudů. Do databáze budou mít nově přístup pouze vybrané instituce nebo osoby, které prokáží oprávněný zájem u soudu. Poslanecká sněmovna bude o důvěře koaliční vládě složené z hnutí ANO, SPD a motoristů jednat v úterý 13. ledna. Termín potvrdil předseda sněmovny Tomio Okamura. Předpokládá se, že kabinet Andreje Babiše důvěru poslanců získá. Kandidát hnutí Motoristé sobě na post ministra životního prostředí Filip Turek požádal prezidenta Petra Pavla o osobní setkání. Reagoval tak na výhrady hlavy státu, která jej do vládní funkce odmítá jmenovat. Aktuálně se čeká na stanovení termínu schůzky. Během návštěvy Lauderovy školy v Praze prezident Petr Pavel připomněl tragický útok v Sydney a vyzval k důsledné ochraně menšin. Zdůraznil nutnost odmítnout jakékoliv projevy násilí a jasně se vymezit proti rostoucímu antisemitismu. Český režisér Václav Marhoul dokončuje ve Spojených státech svůj nový film. V hlavních rolích se představí Rob Lowe a Jennifer Jason Leightová. Podrobnosti o ději a názvu snímku jsou zatím podléhající přísnému utajení ze strany produkce. Horní komora parlamentu schválila usnesení, ve kterém žádá vládu Andreje Babiše o zajištění finanční pomoci pro Ukrajinu v roce 2026. Senátoři považují tuto podporu za zásadní pro bezpečnost České republiky a obranu ukrajinského státu. Ruský prezident Vladimir Putin označil varování před možným konfliktem mezi Ruskem a státy NATO za hysterii. Zároveň však potvrdil, že v případě neúspěchu diplomatických jednání je Rusko připraveno prosadit své územní nároky na Ukrajině silou. Podle nového průzkumu institutu Mentefaktum se více než polovina Němců domnívá, že je lepší být při vyjadřování názorů na veřejnosti opatrný. Pouze 43% dotázaných věří, že v zemi panuje plná svoboda slova, což odborníci přisuzují specifickému psychologickému efektu ve společnosti. Společnost KHNP hodlá v příštím roce uzavřít s českými dodavateli přes 20 nových smluv týkajících se výstavby jaderných bloků v Dukovanech. Projekt však i nadále prověřuje Evropská komise kvůli stížnosti Francie na možné porušení hospodářské soutěže. V Jeseníku museli hasiči zasahovat u záchrany srnky, která uvízla uprostřed zamrzlého rybníka. Zvíře se nedokázalo na kluském a tenkém ledě samo pohybovat. Jeden ze zasahujících hasičů se k ní dostal na paddleboardu a bezpečně ji dopravil na břeh. Tým fakultní nemocnice v Motole provedl náročnou transplantaci srdce u teprve ročního dítěte, které strávilo většinu života na přístrojích. Jednalo se o unikátní zákrok s využitím metod, které byly u takto malého pacienta použity v Česku poprvé. V soutěži Exportér roku zvítězila společnost Omnipol, která zaznamenala nárůst exportu o 164%. Nepředával předseda hospodářské komory Zdeněk Zajíček, který vyzdvihl klíčovou roli vývozců pro českou ekonomiku v době narušených globálních řetězců. Spojené státy pracují na balíčku nových sankcí, které by zasáhly ruský energetický sektor, pokud Kreml odmítne přistoupit na mírovou dohodu. Rusko varovalo, že takové kroky by mohly zmařit snahy o budoucí zlepšení vzájemných diplomatických vztahů. Dnes je to vše, napište komentář, co si o tématech myslíte.
Nezapomeňte dát odběr, lajkovací palec a pusinku někomu, koho máte opravdu rádi. No. To je on. Genius sociálních sítí. Jo.